Domové, drahý a jediný, nejdražší, nejsladší na světa končiny. A kdybys na světě ze všech byl nejchudší, ty jsi mi dal za poklad mačiné naručí. Jinde jsou krásnější, jinde jsou šťastnější, ale ty jsi na světě ze všech nejmilejší. Ještě počkejte. Dobrý večer, moji drazí bratři a sestry. Začínáme dnes na ty nejdůležitější, tu nejdůležitější liturgie těchto dnů. Čtvrtek, pátek, sobota a neděle. Budeme slavit to, co je pro naši víru tak podstatné, tak důležité. Ustanovení Eucharistie. Zítra vlastně památku na umučení Pana Ježíše a především zmrtvýchvstání. A to všechno chceme prožit v tom jak nejužším spojení s Ježíšem Kristem. A proto nyní na začátku zamysleme se nad sebou. Vyznejme své hříchy. Byli jsme u zpovědi, vyznali jsme se ze svých hříchů, ale každý z nás jsme hříšní, nedokonalí. Se hrávalo kdysi, to už nikdo moc neví. Jo, já to spíš řeším, jak jsem říkal, to už jsem tady říkal, spíš mě zajímala barva toho zvuku, tak jak to znělo, jednak ty nástroje v tom prostředí, jak to mohlo vypadat jako dřív. A tím, že se snažím dělat ty tradiční nástroje, tak tím, že je používáte v těch podmínkách nebo v tom prostředí, kde se na ně hrávalo dřív, tak to vlastně tak jakoby nějak zazní a fakt je ten, že dřív se hrávalo, co vím teda já, tak opravdu po chalupách, protože lidi to k sobě jinak měli dolů daleko a nějaký velký hospody a sály nebyly. A určitě to nebyli lidi, kteří uměli noty. Ta muzika byla taková, jak bych řekl, přirozeně předaná a nikdo je nenutil, jako toto nesmíš dělat, toto nesmíš dělat a tak nějak jako, ale hlavně ta muzika byla jednoduchá, bych řekl, že spíš zaměřená na rytmus. Hlavně, aby to rytmicky šlapalo a pro mě spíš ta muzika, a rozhodně to nebyla poslechová záležitost, jo, tak jak to známe dneska. Já to vnímám spíš jako takovou společenskou extázi. A ten, kdo nespívá, tak dupe nohama, dleská nebo prostě tančí, že? A každý, bych řekl, ten člověk, který tam bude sjet jenom takhle koukat a pasivně se chce nechat bavit, tak ten tomu škodí. Jako ten si myslím, že to okamžitě jako ruší tu atmosféru.
Pokud to jsou lidi věřící, tak je doba postní adventu, pak je doba, kdy před Velikonocema, že? To je ta hlavní doba postní a pak to opravdu bylo tak, že ti muzikanti, vemte si, že vy nemůžete to kolik týdnů šáhnout na nějaký nástroj zahrát si nebo zaspívat si něco, takže ti lidi byli opravdu jako nadržení na to a ta muzika, to se potom fakt jako vyřil prach, jako ten rachot. Vdávala matička, nejstarší dcerečku, vdávala ji od sebe. A když ji vdával, vidíte. Nevadí. Kdyby nepomůže vám napít se? Nevím. Já, když jste tu nebyli, tak jsem tak pěkně zpíval. A no. Když se mě ukážete, už nemůžu zpívat. Mm-hmm. No a teďka půjdeme do dílny, to mám tady v maringotce a můžu ukázat, jak to trošku dělám. No a on ten černý bez má měkkou duši, takže on vlastně pomáhá tomu vrtáku ovést, jo. Takže samozřejmě se musí pomalá, aby nám to někde nevyběhlo bokem. Koncovka, úplně ta nejjednodušší koncovka určitě byla z nějaké suché traviny, tak jak je u nás třeba křídlatka, nebo třeba vyschlý bolševník, nebo něco takového. A to stačí jenom, když je to dlouhá trubka a když do ní foukáte z boku a zakrýváte ten konec, tak už se vám tam vlastně ozve ta přirozená řada tónu, co měla koncovka. No, já jsem na Valašsku už žádnou výrobu nezaznamenal. Co jsem si tak dočetl, co vím, je to poslední, to tady vyráběl Jožár Rusák Vranecký z Nového Rozenkova. Ten už se, řekl, cíleně zatím vydal, aby ty nástroje nějak zachoval, takže ještě zaznamenal ty poslední úplně výrobce, ty pastýře třeba někde jako po Salaších, ale on sám už spíš jako dělal kopie. To může být takových nějakých asi 60 roků zpátky. No, ale jako co se týče jako třeba hraní, jako využití toho nástroje jako v muzice, jako koncovky, tak v podstatě řekl bych, že téměř jako ne. Teď se to začíná trošičku jako probouzet, ale spíš mezi mladýma, co si vyrábí didžeridy, hrají na bubínky a tak dále, tam to není jako cílený v tom, aby se hrála jako lidová muzika, která se hrála na koncovku. Tady tento postup výroby, co vám předvádím, jsem si v podstatě jako vymyslel sám, protože předaný vlastně nebyl. Se hrála na koncovku, protože ta koncovka nezahraje celou stupnici, tak jak jsme zvyklí na zobcové flétně třeba u nás. A takže ona zahraje pár vybraných tónů a právě tady na Valašsku je hodně písniček, který mají jenom tuto řadu tónů, co zahraje koncovka, takže téměř jasně jistý, že ty písničky vznikly podle koncovky.
ten pastýř na té pastvě musel hrávat, to byla jeho povinnost. Jo. On velice často vlastně skládal zkoušku ze hry na píšťalu před bačem, když ho bral do služby. A to z toho důvodu, že ta ovce, když se pase volně v přírodě, tak jí hrozí pořád nějaký nebezpečí od nějaké šelmy, že ho napadne. Jo. A ona, když slyšela zvuk té píšťaly, tak věděla, že ten pastýř je blízko, takže vlastně pořád nezvedala hlavu a nedívala se kolem sebe, musela si to kolem sebe kontrolovat, no a v klidu se napásla, pak třeba měla hodně mlíka. My jsme se scházeli, jak jsme byli mladí, takové partie, večer jsme zpívali a starí lidi seděli u okna, poslouchali nás, měli z toho radost. To bylo veselo, to bylo lidi na těch kopcoch. Teď je to bídne, teď je to většinu to vymřelo a odstěhovalo se to. Které si baraky jsou prázdné, takže teď je to smutno, no. Beskyde, beskyde, kdo po tobě jde? A to jeden dělá skoky, žine si to do rástoky. Žizeň si zažené. No, tak toto jsou chlebky. Jsou to vlastně takové malé husličky, nebo jsem jim říkal třeba taky karpatské husličky. Ochlebky, já si myslím, že protože to vypadá jako skorej chleba. A je to vydlabané celé z jednoho kusu. A horní deska je tam buď bývala přišitá třeba prostě jenom řebíčkama. Tady je to vlastně přišitý količkama, je to tady přiklížený. Jo, takže ta horní deska je smrková, jinak to tělo je javorové. Je to z javoru. No. Ten jejich zvuk není moc silný, je to takové... Co jsem viděl právě tady ty ochlebky, tak ty kopie většinou už měly vsazenou duši tam a byly dost podobné, jako je tam to přiblížení těm houslím. Byly housle, které hrály mnohem hlasitěji a lidi, co dělali ty ochlebky, tak se snažili je udělat podobně jako ty housle, ale vůbec si neuvědomili, že ten zvuk jim vlastně ještě tím více brali, že to udělali vlastně s tou duší podobně jako ty housle. Já sám jsem roky to takhle dělal a bál jsem se tam tu díru udělat do té desky, přišlo mi to barbarský, ale až pak, když jsem se odvážil to udělat, tak jsem zjistil, že ten zvuk je opravdu jiný a je lepší. On je dobrý. Něco přečíst, ale nepřečíst toho moc. Velice často se dočtete něco, co jako pravda není. Jo? Co se jenom někdo jako domnívá, je nejlepší, podle mě to je moje zkušenost, jako do toho vletět trošičku po hlavě a zkoušet to a hledat to. No, opravdu často se stane to, že vás to přivede zpátky úplně k tomu primitivnímu, jednoduchému způsobu a pak to zní jako nejlíp, tak jak to mohlo znít dřív. Valašská dědina je pěkná a milá. Pohlédni sladoště dolů, uvidíš tam černou horu. Pod něj je dědinka, docela malinka. Jak hnízdečko mezi kopci, zase že spínka. Já nemůžu, mám to jakési dneska zaškrtěné, nevím.
tady, v této chalupě jsem se narodila. A i můj syn se tu narodil. No a tak jsme chodili tady pod kopec do školy. Mám jenom obecnou. Ale no tak, pak jsem školu takovou po lidech, takovou lidovou školu jsem měla, že? Kterou jsem, myslím, ještě lepší, jak ve škole jsem se vyučila. Já jsem semka začal jezdit, když mě bylo nějakých 9-10 roků, do Nového Hrozenkova na Salesiánský chaloupky, já jsem věřící, a to bylo za komunistů zakázané, takže to byly takové utajené akce. Jo, tak jsme tam byli nad dědinou v takové dřevěné chaloupce a to už se mě hodně líbil ten kraj. A to jsem tady samozřejmě zažil ještě ty staříky, co tam poklízeli seno vlastně z panáku a měli krávy venku, dojili a tak dál. Když jsem byl dospělý, tak jsem asi přes rok žil v Rumunsku v Banátu, v české vesnici. Tam jsem si to hodně oblíbil, no a potom jsem se s ženou setkal zase v Jizerských horách, jsme dělali v ústavu pro mentálně postižený. A ona to znala tady přes kopec na Makově. No a tak jsme si řekli, že proč bychom to neskusili, vlastně tady jako na Valašsku, když se nám to tady jako tak líbilo. Tak jsme si vlastně pořídili chalupu. No a to Valašsko je právě po Rumunsku, nebo tím stylem života bych řekl jako dost podobný. A je to takové místo, kde ti lidi, to tak vnímám, o sobě ví, mají o sebe zájem, ale přitom mají každý svoje, bych řekl, takové svoje království jako kolem té svojí chalupy a nemusí se člověk zas tak moc podřizovat tomu okolí, jestli mu tam mečí koza a někoho to ruší nebo ne, nebo jestli tam smrdí hnůj nebo něco takového. Teď bych řekl, že ta svoboda taková, no. Říkají Češi, že Valaši jsou hlupí. A Valaši zas říkají, že Češi jsou hlupí, ale o tom nevědí. Máme ten takový rozdělaný. To vlastně ký. Vlastně takový jakoby jednoduchý klarinetek, jo, je vyrobený zase celý z černého bezu a mohlo to sloužit potom samozřejmě jako přednička píšťala do dud. Jo, se to zarazilo vlastně jako do vzdušnice do měchu a pak byla druhá píšťala, která k tomu hrála jeden tón. Co se týče mě jako těch nástrojů, tak si myslím, že je tam důležité to nadšení. Ne nadšení, protože za to vydělám peníze. Samozřejmě se musím snažit uživit rodinu, ale protože mě to táhne, stejně to vnímám úplně s pastevectvím nebo s čímkoliv. Jo? Myslím si, že tady tyhle ty věci se nedají dělat jenom pro peníze. K tomu musí být prostě jakási láska, musí k tomu být vztah. Nemám ráda města. Ne. Já mám ráda venkov. Ne. Nelituju vůbec. I jako mladá holka, tak se mě to tam líbilo, že no, což o to, ale tož bývat bych tam nechtěla. Ne. To když jsme byli v Praze na nějaké výstavě a já nevím, jak dlouho nohy bolely od těch tvrdých podlah, těch kamenných cest, dejte pokoj. Není jak na ten trávník se lepší chodí. Já jak dělám ty nástroje, tak já mám radši prostě jako ticho. Jo, a přiznám se, že se mě spíš jako trošku potvrzuje to, že tím, že nic neposlouchám, když potom mám někde hrát, ať takhle, nebo třeba na kytaru, nebo něco,
tak se na to těším, tak si to docela užiju. Jo. Pro mě ta hudba jako spíš je společenská záležitost, tak abych mohl tvořit, pokud toho jsou super. No, druhá hudba samozřejmě, druhá muzika je v kostele, nebo to vnímání na té duchovní hudby, takže tam vlastně to člověk prožívá jako každý týden, tak to samozřejmě. No. Můj rodný kraj je česká zem, můj domov české luhy, a kraj ten chovám v srdci svém, jak světě žádný druhý. Jej miluju jak matku svou, jen což má v světě rád, a ze štěstí a chvíli zlu, a naždy na stokrát. Po otci zbyli vlasti řeč, nám za dědictví svaté, před nepřateli reku meč, jej bránil tisíckráté. Co po otci jsme zdědili, si zachvati chcem, svých otců svatému hlili a pro sebe tu zem. Abych možná ještě k té koncovce řekl, že co je u ní velice důležité, to, že ona sama o sobě ladí. Jo? Když budete dělat píšťalu, která má hmatové dírky, tak už to musíte jo, ale dobře mět poslouchat, abyste to naladili. Jo? Když to ta koncovka, prostě když je dobře vyvrtaná, tak ty tóny mezi sebou ladí, tak se na to nedá zahrát falešně. A proto bych řekl, jako, že ta muzika nebo to, co z ní vychází, tak je vždycky příjemně poslouchatelný. Aha, bože můj bože, chlapi, vy mě přivedete do hrobu. Vdávala matička nejstarší dcerečku. No vidíte, nemůžu zpívat. Nejde. Nejde. Já se musím stanout. Aha, bože můj. To je hrozné. Když někdy hraju v té rádii pro jubilanty a já si s něma zpívám, a pak mě to krásně jde. Teď není tak možná, si... jak se vy objevíte, tak konec, amen. Nevadí. Ještě chvilku počkáme, třeba to bude a jinak vás nebudeme trápit. Vdávala matička nejstarší dcerečku, vdávala ji od sebe. A když ji vdávala, tak ji povídala, nechodívaj víc ke mně. A když ji vdávala, tak ji povídala, nechodívaj víc ke mně. Zaroste to jak a budu tu lišky. No, však už teď je to zarostené. Už se nikam nedostanete. Když trochu níž jste, tak vidíte jenom do nebe. No. A tady to bylo, tady byly všude paseky? Nebo... No dříve se tu pas dobytek, takže to všechno spásal. Dneska se to vysemenilo tím, že se nepase. Takže to vyrostlo a teďka je tu džungla místo krásného kopce.